Páté zastupitelstvo v letošním roce, ale první pracovní po podzimních volbách se uskutečnilo v pondělí 14. listopadu na Městském úřadě v Trutnově. Připravili jsme trochu kratší program, abychom se rozehřáli. Měli jsme na programu drobné rozpočtové změny a z materiálu bych asi zdůraznil schválení dotace 230 tisíc pro spolek Starý Rokytník. Tento spolek získal předčasem do svého majetku kostel svatého Šimona a Judy ve Starém Rokytníku a značně poškozený objekt se snaží zachránit. Na tomhle spolku je krásně vidět, že takováhle věc může spojit občany jednoho místa, kteří se do té doby ani neznali. V tuhle chvíli probíhá rekonstrukce podhledu, aby mohli kostel užívat. A tato dotace jim v tom pomůže. Podle informací, které mám, by to vedlo k tomu, že by do Vánoc mohli mít kostel otevřený a mohli by ho začít využívat pro společenské akce, které se tam konají. Pro schválení dotace hlasovalo 30 z 31 přítomných zastupitelů. Další a poslední zastupitelstvo v letošním roce proběhne v pondělí 12. prosince a hlavním bodem programu bude schvalování rozpočtu města Trutnova na rok 2023.